Čaute, tady je Michal a Haleny. A zdarek, zdarek. A vítáme vás u 9. dílu naší survival série. Je to ta naše druhá série klasického survivalu. A co dnešní díl budeme dělat, Leny? Postavíme farmu na Vity a ukážeme vám, co se odehrálo za kamerou. Jo, protože od minulé je tady co... Jsou tady celkem tři změny od minulé dílu. Tak, od čeho se pouštím stopky, dneska máme úterý. 5. prosince, teďka je 4:45 večer, na večer. Dobrý, natáčí to, že už jsme teďka ten úvod jednou točili, ale nezapomněl jsem nahrávání, když jsem mačkal F9, nevím, co se stalo, ale dobrý, teďka už nahráváme, v klidu. Tak jo. No, takže asi půjdeme ukázat, co jsme tady postavili, ne? Pane. Tu se nic nezměnilo. Takže vidíte, že 11. listopadu jsem tady já, kdo trošku hrál, dělal jsem nějaký vodopád ve skladu a design budoucí ložnice. Ten design to je jenom, že jsem to takhle obložil s tou brikám, aby tady nečuměl ten holej šutr, to nic, nějak nic jinýho. Potom... A ten vodopád, to si budeme ukázat. Nelíbila se mi tu teda díra, tak jsem tady postavil takhle takový menší vodopádek. Trošku jsem si hrál, no. A když si půjdeme pojít dolů, tak tady to končí, takhle jsem dal do podlahy stone bricky a tam jsou nějaký glowstone. Je tady menší problém, který už jste viděli nahoře. Občas se tam prostě spawnou skvidi v té vodě. Nevím, jak to vyřešit, koukal jsem na Wikinu, tam jsem nic nenašel. Tak. A já si budu používat... Povídej. Chocapic. Hide nebo ultra? Medium. A? Ale já si dám hide. Si stáhnu. Okej, okay. A potom? Kolik mám teď FPS? 60 FPS, co jsem si to dal za shadery tyhle. Ne. Ej, ale oni jsou dobré. To i ten LED se leskne. A jak se jmenou? Ej, to je... CUDA Shaders. Jo. Yeah. A tady vidíte, že tady jsou nějaký hosté, jsou tady nějaký souřaditelé do klasického světa i do Netheru. A jsou tady nějaký dva jeho kámoši. No, jednoho znáte i ode mě, jmenuje se Liko. A ten druhý, ten se jmenuje Slimák. A Leny mě navrhl, co se sem někoho pozvat, tak jsem souhlasil, bylo to po tom minulém díle. Jak to nechtěl rychle ukončit, aby mě se právě Slimák chtěl na tom domluvit, no tak... Takže si se vám zdálo, že ten minulý díl byl ukončený tak trošku ve spěchu, tak je to z toho důvodu. Hrajou tady. Nevím, co tady bude vidět. No, není tady vidět, ale jsou nějak tamhle tím směrem, nějakých nevím, tak 800 bloků. Ani možná to ne. No, nějakých 400 možná. Tam si staví vlastně survival série. Tak jo, no. To je teda všechno, co se tady bude hrálo od minulého dílu, tak... Gany? Protože už máš nějaký plán na tu farmu, tak povídej. Ano, a nechci nic říkat. A teď co budeme stavět? Tak co budeme stavět, to už jasný, ne? To už teďkom, vidíme. No teďkom jo, ale hádej co budeme stavět potom. Jak to mám vidět? Nevím, tak je prosinec. Je tohle to, jasně, vánočák. Bych to jak zakomponoval sem. Ale s tím bych ještě možná počkal, to bych dal tak možná příští týden, ne? Jo, to jo, já jenom přemýšlím. Chceš dát někam sem? No, jak... Nechci spadne. Ne, já chci využít právě, že ty díry. No ty to chceš dát ty díry? Ne, vodní kolo. Chceš to tam spíš vodní kolo dát uteky? No. Tam je jakoby imitace toho, že to teče? Ani. Ne? Proč ne? Tak? No jako vytáze spíš od někoho přestalo spíš u řeky jako, ale... Ani jiný kuka. No ještě vyrostly nějaký strany. Pak to nechci nějaký řece, tady takový pěkný rovný plácek. Hej, tady takový krásný rovný to tady je. Pak to nechci dělat sem? No tak jo. Ach, bože. Tak, Rani má na to surky, tak co máš za surky? Stone brky. A? Ještě něco? Dřevo. Který? 4.
Myslíš, jak já nějaký bloky a říct kam je mám dát, a něco mám pomoct. Kolik to je široké? No, tři, čtyři. Sedm, když počítám, je to nějaký sloup. Tady kam ti měl být nějakých osm. Tak, víš, já nemáš střech, přesně. Ty máš sekirku? Tak. Tak já. Teď bych to postavil nějak. Jakože... Krásný výhled na vesnici tam. A je to bude, to je jednopatrový nebo víc patrový do výšky? To je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pět, ale vidím, že to dřevo máš jenom 4, ale. Jo, já počím vždycky jenom to dřevo. No, říkal jsi 5? No a Stonebrick jako už potom. Je tak. Tady máš jedno dřevo. Tak. Počkej, co uděláme to jednoduše? Hop. Není to jednodušší? Jo. Počko. Hop. Tak. Takhle nějak nebo to chceš ještě zvětšit? Tak. Ten prostor. Tak. Tak. Počká, to bych možná mohl sebrat, co? Musím tak. Ho hodit. Teď jsem tady na farmu, tak. Dvě, čtyři, víc. Dva, tři, čtyři. Tady to je šnice, OK. A jak to tam nebude štipnit? Jedno patrový nebo víc patrový? Co? Co? Jak to bude štipnit, jestli jedno patrový nebo víc patrový? Tu farmu. Oh. Jaj, tam jsem to postavil blbě. Ty jsi postavil blbě, prostě tam vychází? Tak, jsi to jenom takhle, tak to se nic neděje, ne? Jak to bude tady? My jsme to vždycky mohli zavíst do té vody. To by nemuselo vůbec vypadat špatně. Když tam odkopu ten let, tam je zabájám. Bude to? Plains, river, a tady už je frozen river, ale tady ještě river. Ne. Tak, teďko. Já jsem něco přinesl, tak vydrž, já jsem šel za chvilku tady, jo. Já úplně se skočím do stovu. Oni dneska tišli něco obvykle, co se stalo? Nic. Může se ještě víc potichu než jindy. A děje se něco? No. Tak můžeš tak potichu dneska. Stejně to spojit, nerozumím. To je to, co nám jsem přinesl. Za chvilku se nám budou hodit. Za chvilku zapadne slunce. Tak kam to dřevo spadlo? Já se doufám.
Vyspíme se? No. Nám nezačne noc. Už. No čekaj, už běžím. Hop. Něco jsem ti ještě přinesl. Chceš takhle to pať. A ti již tak se zbavím ty trávy, ty si pojď pro tohle. Já se již tak zbavím. Tak má to. Uvedu takhle malý. Čekej. Dobře. To je budova. Dobře, načím pokud to bude v tom, ne ta farma. Nebo ne? Ne, ona bude venku. Ty to bude venku? Aha. Jak to mám vědět, že jsem nic neřekl? Kam se králík plave? Tak. Bacha, jsou tu žraloci, králíčku, neplav. Králíčku, jsou tu žraloci, kam to plaveš? No je tam už jeden plave. To víš, že? Od 1.14 se má přijít nějaký ryby. Děl jsi to? Jo. Co na to říkáš? Tam bude. Co? Mě to jedno, co tam bude. Tak. To by je jedno, že nám tady třeba za pár dílů budou plavat žraloci. Jo. Co ještě se žerou? A přijdeš o věci. Co budeš dělat potom? Pak ti to bude jedno. Jsem to nepřeskočil. Takhle než koukám stavit to vodní kolo. Veď se asi utopí. Neutopí. Tak říkej, jak se to dělá, jak se staví vodní kolo. Tak to. To jsem to opověděl. Hop. Hop. Nechni hádat, hop. Tu máš. Tady. Takže prostě dáte bok tam, skot tam a máte to. Takhle nějak, ne? No. Máš to blbě, blbě. Chceš tam pro ty dřeva, pojď. Tak už si je vzal. I ten plops. Tak přesně naopak se to dělá. Co jsi dělal? Tak pojď, já to nechci všechno kecat sám, co je díl. Tak. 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 A ne, pomoc. Pomoc, jsem v pasti, utopím se. Jo, se pak utopím, dobrý. Dobré. Máš kbelík? S vodou jo, bez vody ne. Teď už bez vody. Ale jak to s vodou? To řeknu, ne? Hoho.
Tak. Co tady, víš nějaký kopce? Ty tady jsou jiné rány kopce, jo? Co mě tam přivedl tamhle odsud? Z těch hor. Hej, to by muselo vypadat špatně. Co? No takový náhod, že bych udělal k tomu mýtskýmu kolu tamhle z těch hor. Co tak ty máš náhled k té sérii, ne? Náhled k sérii? No. Počkej, já to nějak nejbavu, jak vypadá už po té době. Taky, no tak to se podíváš k tomu, ne? Ke starému videu. Je tak? No, a co? Co s náhledem? Tak. A co s náhledem? No tak to používáš, ne, do téhle série. No to jo. No. Tak ale jak to s tím souvisí? No tak já nevím, co jsi teďkom chtěl fotit. Já jsem nechtěl nic fotit, já říkám, že jsem udělal náhon tamhle z těch hor. K tomu mainu. Aby to vypadalo, že ta voda vyniká i přitejka. Jo návo, jako co, já jsem ti rozuměl náhled. To si říkal, what the fuck, proč se mě ptáš nějaký náhled. A říká, že tady mohla jít, tady nás tak daleko od těch hor, to je pár bloků. Tak. Žeš, no nebo ne. Co? Nic, já si udělám ty ploty. Já chtěl udělat, když jsem dal dřevo. Vydržený, já musím dělat krátký střih, jo, mám telefon, jo, tak já se zamluvím tady, zatím stav. Jo. Čili lidi, my jsme za chvilku tady. Tak jo lidi, jsme zpátky, je to asi 4 hodinky, co jsem to přerušil, co jsem měl ten hovor, čau, do dvou stopky, máme natočeno 16,5 minuty a Lenny, musel jsem potom chvilku běhnout, Lenny potom byla, jsem trošku tady nahrál, tady udělám okna, takhle to tady rozvrhnul, udělám střechu, blázen prostě, takže takhle ten baráček vypadá a teďka tamhle dělá nějaký polí, udělá tady tu cestu, tady udělá ještě jedno mlýnský kolo, potom tady natáhnu ten pol, teďka tady dělá tohleto, no, tady teďka okopává, já jsem tady udělal takový menší náhon, aby mu říkal, že chce využít toho jezírka, tak jsem udělal takový menší náhon, aby to vypadalo přirozeně, že to teče jako z té vody, z toho velkého, no, tak. Tak jo. Ještě nějaký změny tu jsou? Ne. A ten pot natáhl blázen na štánu někam dozadu, když se podíváte. Štánu prostě skoro k těm shurikénům. Tam vede. Prvně trošku jsem ti to říkal se šlápnu, tak se tam musíš jít a sladit. Ten jeden blok. Tady já máme trošku se šlápnul, no tak. Se tam však jde okopat ještě. Uděláš to ještě? Jo. Mám ještě prostě mačka? Ještě ne. Tady té vody máme tolik. A jak to bude šít mít volky? Plany. Kam to až bude šít mít volky? Povídej. Nevím. Co nejvíc plochy zabrat? Takže říkáš, že obestavíme celou tady tu vodu? No. Co se ti do toho? No, možná. Tak jsme to lidi slyšeli. Takže jak prostě ještě oklopneš ten jeden blok? Jo jo. Rád bych, aby tam zůstal.
A než jsem se tě ptal, jestli ty stromy zůstanou. Jo, zůstanou. A já jsem už je myslel, řeže. Že ty druhé, ale to je jedno. Ptal jsem se o stromy, neříkal jsem který. A než tak obnovit ten server, tak chvilku vydrž. Nebo vím, to zase spadlo. Více se tam dá pozorovat? No. Na té minimapě, jak to postupně hnědne. A už nemám motičku, takže. Na mě se říkali ten blokot. Tak spíš udělat ještě jednu? Nebo už to dneska necháme? Dneska to necháme. Ok, já jsem si potom ještě vzal nějaký dřevo a udělám ještě, ještě podlahu v tom, jo. Tak ještě to bych teďka dát na video, udělám, pak to ještě tak můžeme ukončit. Budeme pokračovat za kamerou, máš ještě čas? No, mám. A já umřu na hlad. Chceš mohl říct mě, abych ti nějaký dodal. Tak, server obnovený. Tak si sám mohl říct. Hop. Ještě se bych možná dal takové důvodu. A tady mi to zarůstá hlíno. Musíš si to trošku opravit. Jestli se to trošku rozbilo. Jako tady toto? No. To jsem tu vykopal. Ne, tam... A tam budu dělat cestičku. Aha. Jakou cestičku? Kolem toho pole. Bude za chvilku noc, nevyšpíme se. A tam to něco neodvoukne. Jo, já to tu jenom rychle to. Tak ty. Rychle jdeme spat. Kde jsou postele? Tam jsou postele. Ještě jde. Už. Tak, nice. A to až tak jdu udělat tady tu podlahu a jestli chceš, tak to dá bylo moc tak ukončit. No, chceš ještě potom udělat něco? Nevím. Jak nevím. Chceš nebo ne? Tak já chci si nastavit tamto, ne? Je to OBSko. No se s tím máme nějaký problém, my jsme to asi před měsícem nastavovali. Jo, ale jak jsem streamoval, tak prostě obraz byl seknutý. Tak to není OBSkem, to je zase něčím jiným. To bude OBSkem blbě nastavené. Ne. Protože... Měl jste stejný problém a věřím, OBSkem to není. A není to no, tak těžký vyřešit. A internetem to nemůže být, jelikož... Já říkám, že to je internetem. Říkám, že to je něčem jiným. Je to v procesoru. Kolika jadrový máš procesor? Ty máš kolika ti? Dvojkovej, ty? Já věděl, že mi to dojde. Tak co? Teďka přemýšlím. Tak se podívej, ne? Teď to hledám. Kaj to znajdu? Jak máš dole to vyhledávání, takovou tu lupu vlevo? No. Tak tu si otevři a napiš zprávce počítače. Já to budu dělat taky, abych tě mohl rovnou navigovat. No, zpráva počítače se to jmenuje teda. Tak. Zpráva
A co tam nemám? Jaký máš Windows? 10. Tak zkus správce zařízení. Správce zařízení teda. A tu máme jenom co? To není ono. Dotočíme to, potom to budu řešit. OK. Tak jako, v podstatě už to můžeme ukončit, já to podle mám hotovo. Tak jo. Líbí takhle? Jo. Budeme sem časem ještě něco přidávat, nebo už necháme takhle? A jo, časem. A co třeba? Tak bedny návity a to. Nebudeš štít mi doma? A jo, ale tady budou semínka. Je tak. Proč to tam se nezapad už? Kátaš, tak tady tu jednu vodu zadělám, když říkáš, že ji tady nechceš, tak. Musíme ho počkat, až to tady zavrste, no. Tak. Dobrá, tak to ukončíme. A tyhle ty stroje, nevím, bych možná někam časem přesunul, ne? Nebo tady no, chceš nechat? Můžem. Ale někam třeba sem, tady takhle, tady za to druhý jezírko. Přece jenom jsou to zimní stromy, tak ať jsou v zimě. Co ty na to? No. Sakra jsem to naskočil. Opravdu. Ah, no tam je tak vesnice. Teď oni víme už od začátku. Je tam je kovárna. Ale tady už jsme byli. Ale je to výhodný, aspoň nemusíme mít vesnici 5000 boků jako v minulý sérii, pamatuješ? No. Přes ten metr. Tak jo, jak my to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlednutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ho odnotit, nevylíhlo se, rádi se na členství přečteme, no, dnešní díl jsme tady trošku zase postavili, trošku jsme hnuli s tím a tím světem a, no, líbilo se ti tady ten díl? Jo. Tak jo, no, a zase někdy u dalšího dílu tady z naší survival série zatím. Čau. Ahoj. Tak.